Strana 16, cvičení 2, přečteme si zadání. Rozhodněte, který z následujících nákresů odpovídá pohledu na stavbu krychlí z hora. Takže pozor, díváme se z hora. Vy co máte krychličky, tak máte za chvíli postavenou stavbu a můžete se na ní podívat opravdu zhora. No a my si to musíme jenom představit. Tak jdeme na to. Díváme se opravdu zhora. Já si tady všímám, že v prostředku tady chybí úplně celý sloupec. Tady vidíte? Takže když se podívám na ty nákresy, tak neodpovídá tenhle ten a tenhle ten. Tady v prostředku jsou, tady nejsou. Teď se podívám dál. Chybí tady ještě jenom jeden roh. Tady ten, no když bych se díval zhora, tak asi, tak to by byl který. No, je to jasný. Tady chybí tři, Rohy, tady jenom jeden. Takže by to mělo být B. Podívám se na řešení. Je tomu tak? Fajn, tak tohle byla první úloha. Tu druhou úlohu, jako vždy, nechám na vás. Takže připomeňte si, že se díváte na stavbu trošku zajímavou zhora no a vyberte odpovídající nákres. Přerušte si video. A já si myslím, že jste to měli velice rychle, protože to jsou vlastně čtyři stavbičky, jako by v každém rohu čtverce byla jedna. Takže tady to neplatí, protože je to uprostřed. Tady to nejsou jenom rohy, tady jsou rohy a tady je všechno, jenom chybí ten prostředek. Takže jste asi rychle vybrali G -čko a to je správně, výborně. No a mě teďka napadá, Máte k ty krychličky, postavte si nějakou podobnou stavbu a vytvořte si vlastní nákres.